Dobré ráno, děti. Rozhodla jsem se, že si koupím nové šaty, abych se vám víc líbila. Co myslíte? Fialové nebo modré? Poraďte mi, prosím. Lego. Nakonec jsem vybrala tyto krásné šaty. Doufám, že se vám líbí. Namalovala jsem si kvůli vám i pusinku. Naučili jsme se, že u podstatných jmen určujeme číslo, jednotné nebo množné, rod, střední, ženský a mužský. A u mužského rodu ještě životnost a neživotnost. Dnes si řekneme, že určujeme ještě... Pády! Dohromady máme 7 pádů a ke každému patří 2 pomocné otázky. Pomůže nám s nimi moje kamarádka Žabka Kuňka. První pád, kdo co kufr? Kdo co žába? Druhý pád, bez koho, bez čeho, bez žáby? Bez koho, bez čeho, bez kufru? Třetí pád, ke komu, k čemu, k žábě? Ke komu, k čemu, k vlaku? Čtvrtý pád, vidím koho, co psa. Vidím koho, co bublinu. Pátým pádem oslovujeme, voláme žábo, gauč. Šestý pád, o kom, o čem? Snít o žábě? O kom, o čem? Snít o dovolené. Sedmý pád, s kým, s čím? S žábou? Kým, čím kopat mínčem? Děti, a pojďme všichni společně dohromady. První pád, kdo, co? Druhý pád, koho, čeho? Třetí pád, komu, čemu? Čtvrtý pád, vidím koho, co? Pátým pádem oslovujeme, voláme. Šestý pád, o kom, o čem? Sedmý pád, s kým, s čím? Představuji vám svou kamarádku kozu Rózu. Vyprávěla koza u zahrádky kůzlatům pohádky. Mámo, mámo, ještě jednu krátkou. O krásné princezně s korunkou a bratkou. Vyprávěla koza, kdo co vyprávěl pohádky? Koza, první pád, u zahrádky. U koho, u čeho? U zahrádky. Druhý pád, kůzlatům. Komu, čemu vyprávěla pohádky? Kůzlatům. Třetí pád, pohádky. Koho co vyprávěla? Pohádky. Čtvrtý pád, mámo, mámo, ještě jednu krátkou. Oslovujeme, voláme, mámo, pátý pád. O krásné princezně, o kom, o čem vyprávěla? O princezně, šestý pád. S korunkou a bratkou, s kým, s čím? S korunkou a bratkou, sedmý pád. Na závěr si uděláme krátké cvičení a řeknete mi, v jakém pádu je slovo, které vám řeknu, u řeky. U koho, u čeho, u řeky. Druhý pád. Karle!
telefonujeme, voláme Karle, pátý, mamince. Komu, čemu, mamince. Třetí, pát. Fotím květinu. Fotím koho, co, květinu. Čtvrtý, pát, pes. Kdo, co, pes. První, pát. Pápák!